lidi dneska se zahrajeme Touch fotbal. Dneska se hrajeme Touch fotbal. A dneska si speciálně dám kameru. Hej. Bojím se. Ty vole, to je pračka. Kdybyste se ptali lidi, co to je, tak to je pračka. OK? To je pračka. Lidi! Já musím dát gol, já prostě musím. Aspoň jeden. Víte kolik? 159. Jeden gol a budu mít 160. To je můj cíl celou dobu. Tak to tě chválím. Takže Jor byl nejlepší. Já musím, až bude další zápas. Tak lidi, je další zápas a rychle musíme hrát. Tak ale kolik hráčů proti nám? Tak lidi, já gol, jo gol! Lidi, z lavičky jsem dal gol, lidičky. Promiňte lidi. To je můj reálně první gol z lavičky. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Lidi. Ne, prosím, ne. Yes.
Tak tieto sú to hodne zapletu, ani som nevedel, kde je míč. Ja som mu to chcel nechať. Profi! A lidi. Rozloučíme se v hlavičce. A na konci už si asi vypnu tu kameru. Jo. Takže lidi, dejte mi like, odběr a zatím